Ani nejtenčí vlásek, co v kartáči mám, se vedrem nehejbá. Je to tím, že jen leží snad 100 litrů tuše a syrupu z jablek si dnes večer na svou hlavu nalejt dám. Papírem ať mě vláčí ten kůň nohatej. Vláčí mě městem po kostkách, pěnou zvědavce odhání. Každý den a celou noc teď z protější hory tu rezavou obruč spustím do údolí. Co ta udělá? Jako koule se koulí. A to je co říct, že má sílu se koulet. Vždyť už je jak já 5 let rezavá. Jako tvá stará postel, co dávno neslouží. Zbývá už jen pár měsíců, zbývá snad ještě míň. Každý den